Ahoj všichni, vítám vás u mojí noční rutiny. Ta většinou začíná okolo 7 hodiny večer, když třeba přijdu z práce nebo se vrátíme domů a pokračuju rovnou večeří po celém dni. Potom následují filmy, seriály, Netflix, YouTube a podobně. Snažíme se trochu odpočinout u televize. No a když všechno dokoukáme, vracím celý obývák do původního stavu, uklízím polštářky a skládám deky. Naštěstí na to máme takovouhle krásnou schovku. Pouklízím taky trochu v kuchyni, dám nádobí do myčky, snažím se, aby všude bylo uklizeno, abych druhý den nemusela potom už nic dodělávat. Odložím si všechny šperky, nebo alespoň většinu, ta, co by nepřežila sprchu. Takže určitě tyhle ty dva prstýnky a náramek. No a přesouvám se pomalu do koupelny. Kde si jako první sundávám brýle po řízení nebo právě po koukání na televizi a začínám s čištění obličeje. Používám nejčastěji tenhle ten čistící gel od Jafry. Naštěstí make-up nenosím, takže opravdu jde jenom o obočí a o oči. Ale ten nános prachu po celém dni je potřeba sundat. Opláchnu si obličej. Pokračujeme odličováním očí. Nejradši mám tenhle ten dvoufázový odličovač, je opravdu skvělej a rozpustí i neslíbatelné rtěnky, ty 16-hodinový, takže opravdu můžu doporučit. Ve většině případů ten vaktový tamponek nejdřív přiložím, nechám chvilku působit a teprve potom sundávám veškerý make-up. Jak jsem říkala, ten odličovač je dvoufázový, takže je potřeba ho protřepávat. Znovu spláchnu i odličovač. Beru ručník a mířím do sprchy. Moji vlasovou rutinu už jste mohli vidět v předchozích videích, takže dneska si vlasy nemiju, proto je to jenom taková rychlovka. A ze sprchy zpátky k zrcadlu. Tentokrát už si jdu vyčistit zuby. A schválně mi napište, jestli jste taky ten typ, co si nejdřív namočí kartáček, potom přidá pastu a pak znovu namočí kartáček pod koutkem. Používám tenhle ten elektrický kartáček od Philips, jsem s ním strašně spokojená, není to žádná spolupráce, ale mám spoustu programů na to, aby vám vyhověl a opravdu už jiný kartáček nepoužívám. No a poslední fáze v koupelně je noční krém. Tenhle ten konkrétní jsem dostala, je se šnečím sérem a je vyloženě zaměřený na vrásky. Z koupelny už vycházím v županu. A přemysťuju se rovnou do ložnice, kde používáme tenhle ten Philips Hue, o kterém jste určitě od nás slyšeli. Otevřu si okno, aby se tam dalo dýchat. A míříme na můj noční stolek, kde vždycky bývá voda,
knížka, tentokrát Jak si správně přát, a díky tomu i tenhle sešit, který teďko slouží na zapisování mých přání. Nejdřív ze všeho si ale sundám gumičku z vlasů po celém dni a pokračuju na mobil, kde každý den splňuji jednu lekci z Duolinga. Je to takový domácí kurz angličtiny a myslím si, že na tohle procvičování na 10 minutek před spaním je to úplně nejlepší. Jak můžete vidět, pár dní už to dodržuju. Telefon vyměním za knížku a ještě minimálně půl hodinky se snažím každý večer číst. Po dočtení už beru ovladač na žaluzie. Je to super, že se vlastně už nemusíte zvedat z postele. A stejně tak potom ještě beru mobil a jenom povypínám všechna světla v domě. To by bylo z mé noční rutiny úplně všechno. Moc děkuji za zhlédnutí a uvidíme se příště.